Tomáš starý, Jaroslav starý. No a když jsme měli před chvíličkou pro Katku premiérovou soutěž, tak pro Tomáše je to taky premiérová soutěž. Pro Jardu starého, když se na něho podíváte, tak vám to určitě něco říká, že jo? Takže bývalý tovární jezdec Škody Motorsport, Jaroslav starý, čtyřnásobný mistr třídy, dvojnásobný absolutní vítěz dvoukolek v České republice. No, ale Jardo, na místě spolujezdce, já mám pocit, že za tím volantem ti to šlo velice krásně. Je to 30 let, takže musí mládí dopředu, to se nedá nic dělat, já si zkusím sedačku vedle. Jak mladého naučuješ? Jak se učí, upojene dál a tak dále a tak dále? Učíme, moc se neučíme, teďka začal chodit do školy, takže toho času není moc, ale snažíme se, když to jde, tak se někde vozit, co je možný. Takže jsme byli rádi, že se dá použít tenhle ten podnik a vyzkoušet si, co umíme v lese. Takže jsme na to oba dva zvědaví zítra, jak to dopadne. A jaký je na místě spolujezdce? Je taky takový, prostě podrž to, anebo ty, já se začínám bát? Tak já si myslím, že obojí, ale spíš je lepší. Není lepší jako řidič, ale to se musí uznat, že je dobrý spolujezdec. Já mám pocit, že tady bude ještě hodně dlouhé vysvětlování. Ne, ale berme to tak, Jarda má 57 roku a tam už ta obava tak samozřejmě trošku je, že jo? Pokud přijde věk, tak samozřejmě přijdou i starosti a obavy. No a budeš teda mladého hnát, nebo ho budeš brzdit? Nechám ho jet tak, jak si bude cítit. A podle toho se budeš bát? Přesně tak. Pokud se budu moc bát, tak už budu křičet, no. To je jednodušší si vystoupit. Tak jak dříve zkoušel škodovky, tak teď po hodně dlouhé době v nějakém hodně maličkém autě, takže jim popřejeme hodně štěstí. Ooh.
Adam přiváží Tomáš Starý společně s Jaroslavem Starým. Tato posádka obsadila 17. příčku v absolutní klasifikaci ve třídě A2. Skončili třetí, takže při premiéře Tomáše Starého, to je i s pohárkem domů. No, jak vidíme, ta kombinéza se Jardo absolutně nesprala, kila nejdou nikde nahoru, to je dobrá pořád. Kombinéza jezdce továrního týmu Škoda Motorsport, ale na místě spolujezdce. Je to utrpení dělat spolujezdce, musím říct. No, utrpení, on zvláště synovi, ne? Je to jedno komu asi, ale spolujezdce je utrpení. Klobouk dolů před všema spolujezdce. My jsme se tak trošku bavili před odjezdem na ty poslední dvě RZT, jsi říkal, že se docela bojíš. Opravdu to bylo takové? Ne úplně, ale strach tam je samozřejmě. No a Tomáš? Jasně, já jsem se bál určitě. To nemůžeš tak říct, ty musíš říct, že jsi to měl všechno pod kontrolou. No, ale bál jsem se. Na přejezdu, že? Když řídil taťka. No, to taky. To mě naprosto jasné. No a na přejezdu právě Jaroslav Starý, který se tímto tak trošku pracuje.